Ahoj, dnes budeme mluvit o tom, jak změnit skutečnost, že často ani zdaleka nežijeme to, co Bůh zaslibuje. Bůh nám toho zaslibuje hodně, mluví také ale o cestě od zaslíbení do viditelné reality našich životů. Představme si to následovně, když chceme postavit dům, máme v hlavě nejdřív obraz, myšlenku, vizi. Pak začneme dávat dokupy plány, kreslit a potom stavět. Začínáme myšlenkou a končíme postaveným domem. Stejně tak poté, když jsme uvěřili v Krista, začíná se v nás Kristus projevovat. A sformování úplného Božího obrazu v nás, to je ten dům, který chceme postavit. Ale k tomu, abychom to dostali do viditelné reality, je potřeba mít plány a začít stavět. Bible o tom mluví tak, že se v duchu díváme na neviditelné věci, které pak vírou dostáváme do oblasti viditelné. Vše, co je viditelné, se totiž dá změnit. Za příklad si můžeme vzít Eliáše. On během období sucha viděl v duchu hukot deště, pomodlil se a vytrval, dokud déšť opravdu nenastal. Tak tedy, když máme cíl, vezmeme plány, což jsou Boží pravdy o našem životě. Věci, které Bůh o nás řekl, jsou v minulém čase. Byly totiž v duchu takto ustanoveny. Jinými slovy, Kristovo dílo na kříži bylo dokonalé. Jeho ranami jsme byli uzdraveni. Byly nám odpuštěny hříchy pro jeho jméno. Bůh nám s Kristem daroval všechno pro život a zbožnost. Bůh nás požehnal veškerým duchovním požehnáním. Díky tomu jsme byli narozeni z neporušitelného semena. Máme schopnost poznávat Boha. Jsme narozeni z Božího slova. Máme podíl na Božím charakteru. Máme přístup k Bohu. Zkrátka Bůh nám s Kristem daroval všechno. Všechna Boží zaslíbení, kolik jich jen je, jsou ano a amen v Kristu Ježíši pro každého, kdo uvěří. Jak už jsme ale říkali, tato zaslíbení nevidíme ve svém životě hned. Je to proto, že tyto věci jsou v duchovní oblasti a my je vírou potřebujeme dostat do fyzického světa. I o tomto nás Bible učí. Pavel nám dává za příklad Abrahama. Ten oslavil Boha a nabyl pevného přesvědčení, že Bůh je schopen uskutečnit to, co zaslíbil. Ježíš říká, ať věříme, že vše, o co žádáme, jsme přijali a budeme to mít. Jinde mluví o tom, abychom věřili, že vše, co říkáme, se i děje. Vyzývá nás tedy, ať promlouváme Boží slovo do svých životů a do životů všech okolo. Tomu se říká proklamace. Když Boží slovo takto vyznáváme, začíná měnit viditelnou realitu, protože v Božím slově je živoucí podstata života. Je dobré vzít oblast, ve které jsme slabí, a mluvit do ní Boží slovo. Například bojuj s méněcenností. Vyhlašuj. V Kristu jsem dostatečný, Bůh mě přijal, jsem Boží vyvolený, jsem dědic, co je Boží je i moje. Bůh nikomu nestraní a proto mě miluje stejně, jako miluje Krista. Až se tvoje identita uzdraví, přejdi k další oblasti, kde máš problém. Nemusíš řešit vše najednou. Nazývej věci, které nejsou, jako by byly. Pokud máš pocit, že se nic nemění, nezastavuj se. Nejprve tomu, co vyhlašuješ, musíš uvěřit ty, potom se to začne dít. Tak neskončí moc brzo. Víra se neprojevuje tím, že mluvíš k hoře, ať se pohne, ale tím, že se hora opravdu pohne. Při vyhlašování Božích pravd je důležité opakování, což znamená dělat to každý den. Dále je důležitá frekvence, což je dělat to i několikrát za den. Žalmista si připomínal Boží slovo i 7x. Víra je totiž zeslyšení. Když nad sebou vyhlašuješ Boží slovo, tak ho slyšíš. A když ho slyšíš, nakonec tomu i uvěříš. Tomu věř. A třetím klíčem je soustavnost, neboli konzistence. Proto je důležité modlit se a nepřestat, i když se ti zrovna nechce. Protože nakonec budeš sklízet. Z historie vidíme, že skupiny křesťanů, které vyhlašovaly Boží slovo nad sebou, prokazovaly soustavně více víry než ostatní skupiny. Tak vás chci povzbudit. Buďte horliví a vytrvalí. Vyhlašujte Boží slovo nad sebou. Bude ve vás formován Kristus a uvidíte nebe na zemi.